by svět vypadal, kdyby Adolf Hitler vyhrál druhou světovou válku? Po porážce spojeneckých sil v Evropě by se Hitler s výsledkem rozhodně nespokojil a postupně by si podmanil celý svět. O život by v takovém případě přišly desítky, možná i stovky milionů lidí. V důsledku války nebo rasové čistky. Dobyté území by ve většině případů Hitler nekontroloval osobně, ale vznikaly by říšské protektoráty s dosazenými pronacistickými vládami. Vznikaly by obrovské megalomanské projekty, obří města, sochy, tanky a všechno možné. Vznikala by taky obrovská metropole Germánia, která by vizuálem i účinkem předběhla svou dobu. Ale podstatné je, že by byla říše samotná neudržitelná a po pár letech by se rozpadla. Mohla by za to blízká smrt samotného vůdce, který měl už při druhé světové válce docela velké zdravotní problémy. Nejvýše postavení nacističtí vůdci by se prali o moc a to by mohlo zapříčinit občanskou válku či něco víc. Nicméně samotní Němci by nebyli po pár letech v říši šťastní. Zabíjení handicapovaných dětí, německých matek, denodenní boje s povstalci, velké odvody do armády, to všechno by zapříčinilo pád třetí říše jen o několik let později s o mnoho většími ztrátami. Tohle je samozřejmě jen konspirační teorie a nedá se 100% říct, jak by svět vypadal, kdyby Adolf Hitler zvítězil. Už samotný fakt, že Německo vyhrálo druhou světovou válku, je velmi nepravděpodobný. Samotní němečtí nejvýše postavení generálové v posledních letech třetí říše postupně ztráceli víru v Hitlera jako drogově závislého narcistu, který neposlechne nikoho jiného než sám sebe. Naše generalita není nic jiného než hromada neschopných, hloupých, nevěrných. Jestli vás video bavilo, nezapomeňte zvážit tlačítko lajku nebo přihlášení k odběru pro více takovýchto videí. Pokud znáte nebo máte nějakou svou vlastní teorii, nezapomeňte se s ní podělit dole v komentářích.